Proč Pokec vydal video Vybírám dům, co si koupím v 19 letech? On normálně se chystá jít vybejtit nějaký boomery, co mu napíšou hate komentáře o tom, že v 19 letech si nemůžeš kupovat barák. V tomhle videu si budu vybírat dům, který si plánuji koupit ve svých 19 letech. Zatím je 18, ale mám připravený finance, protože jsem si jako ostatní youtubeři nekoupil auta za miliony. To je true, to je based. Tohle respektuju a jakožto člověk, co zatím nemá řidičák, tak nemůžu víc než souhlasit. A zbytek peněz neutratil za dovážky jídla přes Volt, ale místo toho většinu peněz... To je lekké. Jsem investoval zpátky do YouTube, do sebe, anebo do investic. No a teď mám konečně našetřeno tolik, abych si mohl pořídit nějaký studio. To studio bych chtěl mít v nějakým rodinným domku. V tomhle videu vám vysvětlím, proč jsem se rozhodl zrovna pro nějaký rodinný domek a ne například pro byt. A zároveň vás provedu věcmi, nad kterými abyste se měli zamyslet. Ty vole, se mi nechce věřit, že Pokec už má vycinkáno tolik, aby si mohl koupit barák. Vždyť můj YouTube vybouchal až tak někdy během covidu, ne? To máš 2-3 roky, to mi chci říct, za ty 2-3 roky se chtěl našetřit třeba tak 5 mega minimálně. Při výběru první nemovitosti. Tak já budu vám to vysvětlovat u toho, co si tady budeme procházet nabídky na S-realitách a možná později i na jiných stránkách s realitama, ale já určitě chci bydlet v Brně anebo na kraji Brna, takže se budeme koukat na nabídky, které jsou v Brně anebo blízkým okolí, protože já jsem z Brna, takže tady chci zůstat, protože tady mám spoustu kamarádů, znám to tady, prostě se mi tady Ale hele, je pravda, že YouTube fakt jako může vydělávat neuvěřitelné rakety a jako lidi, co to neví, tak si to nedokážou ani vizualizovat, jo? A fakt jako za spoustu youtuberama chodí lidi, co se jich jako zeptají úplně clueless, že no a zvládne tě ten YouTube uživit? Přitom to jsou klidně youtubeři, co vydělávají třeba 500 000 měsíčně, jo, prostě strašně moc lidí bych řekl má pořád takovou představu, že YouTube je v takové té ranní fázi, kdy seš rád, když si z toho tak nějak vyděláš na techniku a tak podobně. Ne, to už je dávno pryč. Dneska, když máš na YouTube 1 000 000 views měsíčně, úplně bez problémů vyděláš 50 000. Úplně bez problémů za 1 000 000 views. Už to dávno není v tak rané fázi. Ještě když vezmeš po ta spolupráce, to, že spoustu youtuberů jako Fizi mají nějaký vlastní produkty, to jsou jako neuvěřitelné částky. Dobře, takže tady chci určitě zůstat. Chtěl bych něco na kraj Brna. Jo, tady třeba například Brno, že by ti to nevypadá špatně. Schválně se pojďme podívat, co to je. Je to za 9 milionů. To je ještě v mém budžetu. Pojďme se podívat na video. OK, ten dům. Co? Jak jako 9 milionů ještě v mém budžetu? Kámo, ten Pokec na boku prodávat? Ne, to není možný. Nevypadá špatně za těch 9 milionů, na to, že to je v Žebětíně. OK, blízko brněnský přehrady, kámo, zahrada je super. Dvě parkovací místa, vypadá to hezky. Kámo, normálně Pokec koupil Nvidia akcie v roce 2019 a koupil je za 1 milion. Já si jinak nedokážu vysvětlit, kdyby ty peníze vzal. Když se na tohle koukáme, tak bych vám teda chtěl říct, proč jsem se rozhodl pro dům a ne pro byt. Hodně toho jsem nad tím přemýšlel, jak bych chtěl mít udělaný studio a jak bych chtěl mít udělaný svoje bydlení. Co se týče. Hele, já si myslím, že barák. Chat, když si představíte sebe za třeba 10-20 let, až budete mít rodinu, budete se chtít usadit a budete chtít do místa, kde víte, že budete do konce života, vybrali byste si byt nebo barák? Protože já si myslím, že většina lidí by se vybrala barák. Máš tam víc prostoru, je to klidnější, můžeš si s tím víc dělat, co chceš, i do budoucna pro děti je to lepší. A byt je fajn, bych řekl, když seš v takovým tom období, kdy tě je třeba 20 až 30, chceš bydlet ve městě, chceš být v tom centru, ale myslím si, že eventuálně dojdeš vždycky do bodu, kdy doceníš ten klid. A za mě, když jdeš do toho baráku už rovnou třeba ve 20, tak jako na tom nějak neprohloupíš. Za předpokladu, že já ten barák samozřejmě ve 20 máš. Studia, tak jsem došel k tomu, že to určitě nemůže být v nějakým bytu anebo v nějakých normálních kancelářských prostorách, protože ty videa, co točím, by mi úplně neumožňovaly mít to studio někde v kanceláři. Nedokážu si představit, že bych třeba to nejúspěšnější video, největší smažený sýr na světě, natočil někde v kancelářích, někde v nějaké obrovské budově, by tam ostatní pracující lidi vedlejších kanceláří prostě šli v nějakých oblecích, jo, tam prostě pracovat na počítači, rozesílat e-maily a já bych tam mezi tím tak. Radši bych bydlel pod mostem než v Brně. No, tak to je samozřejmě taky ne. Taky možnost, že jo. Po chodbách, nějaký obrovský kancelářský budově. To by prostě nešlo, to by mě za chvilku těch kanceláří vyhodili, nebo by se prostě na mě pořád stěžovali. Takže já určitě potřebuju nějakou zahradu, anebo nějaký oddělený pracoviště od prostě ostatních lidí. Takže tady v tom případě už zůstávají jenom dvě možnosti. A to jsou buď nějaký... Ale já jsem teďka taky ve fázi řešení bydlení, takže kdo ví, třeba za rok nebo dva,
bude nový studio. Custom made. Uvidíme. Uvidíme, co přinese budoucnost. Starý výrobní haly, který bych se třeba mohl pronajmout a měl bych prostě nějakou velkou halu, kde se třeba dřív skladovalo obilí nebo něco takového. A to bych se potom musel hodně upravit obrazu svýmu. A nebo druhou možností, reálně pořídit rodinný dům a ten bude splňovat všechny moje požadavky na studio. Budu tam mít zahradu, kde můžu natáčet, co budu chtít. Budu tam mít zároveň soukromí, který mi umožní natáčet videa, který by jinak ostatní lidi otravovali v nějaký bytovce, nebo například fakt v paneláku, kdybych fakt tahal tam. Já fakt přemýšlím, jaká je výhoda bydlet v bytě, krom toho, že máš prostě všechno po ruce. Jasně je to, že máš všechno po ruce, extrémně velká výhoda, ale já, když jsem nad tím přemýšlel, já třeba když bydlím v Olomouci, nebo tak i kdybych bydlel někde v centru Prahy, já si nedokážu představit, jak bych tu lokalitu využil, mimo to, že bych třeba jednou za týden, nebo jednou dvakrát za týden, vyloženě šel za nějakou akci, nebo šel za nějakým kamarádem, jako něco, kde to, že to máš po ruce, fakt využiješ a stojí tě to za to místo toho, abys třeba 15-20 minut dojel autem. Jasně, ještě třeba, když chodíš pravidelně do fitka, tak když bydlíš ve městě a to fitko máš kousek od sebe, tak to je taky určitě lepší, než tam každý den jezdit, ale jinak ta lokalita, nevidím v tom až za stolik výhodu proti tomu baráku. Já celý život bydlím v našem rodinném domě, ale není tu žádná svoboda ani klid, ono je mi 24 a chce se stěhovat do bytu. To bych neřekl, že se dá tak říct, jakože, no jako takhle, ty říkáš, že u sebe, ale řekl bych, že taky hrozně záleží na lokalitě, jo. Pokud budeš mít třeba barák, který je prostě v nějaké řadovce, kdy vedle tebe barák, napravo, nalevo, prostě všude jsou baráky, tak jasně, tam úplně nebudeš mít takovej klid, jako když máš prostě barák se zahradou a nejbližší soused do tebe je třeba aspoň 10-20 metrů pryč. Během nějaký obrovský smažák nebo tam tahal věci, tak by mě fakt sousedi za chvilku nesnášeli. Takhle, když budu v rodinném domě, tak OK, možná moji sousedi ve zvedlejší. Těžko se ti tam někdo vloupe do bytu. Jako takhle, já k tomu přistupuji tak, že kdyby tě někdo chtěl vykrást, tak si vždycky najde způsob, jak tě vykrást, ok? Ale souhlasím s tím, že co se nějaké krádeže týče, to, že tě někdo vykrade, tak byty jsou asi možná bezpečnější už jenom z toho hlediska, že v nějakým jednom baráku těch bytů je třeba 40 a šance, že z těch 40 bytů někdo vybere tebe, kdyby tam někdo kradl, je dost malá, mimo to, že dostat se do toho baráku taky už dneska není úplně nejlehčí, když máš fakt nějaký novostavby, kde můžeš mít třeba i recepci a nebo do toho baráku můžeš jenom přes kartu, přes klíče, tak je to těžší. V bytě nemáš jistotu, že tě nevyhodí, no pokud je tvůj, tak tě nevyhodí. Když ho pronajímáš, tak jasně, ale v pronájmu tě můžou vyhodit i z baráku, že jo, to je jasný. A jinak si nedokážu představit, za jakých okolností by si koupil byt a mohli by tě z něho vyhodit, to by se musela demolovat celá budova. Mu si budou říkat, ten je fakt divnej, proč si tahá metrový smažený sýr po schodech ke svému domu, ale reálně omezovat je to nějak nebude a vadit jim to podle mě taky moc nebude. Takže v tomhle to je mnohem lepší, proto mi přijde, že rodinný dům je jako nejlepší volba pro mě, co se týče studia. A ještě když tomu přičtem to, že v tom domě zároveň můžu být. Bavím se v pronájmu, no jasně, ale tak to už je věc pronájmu, ne pronájmu versus vlastnění, ne byt versus dům, protože v pronájmu tě může vyhodit kdekoliv, kdykoliv. Let, zároveň tam můžu mít studio, vlastně a i můžu ušetřit spoustu peněz, což pokud bych měl nějakou kancelář a zároveň bych měl potom ještě například byt na bydlení, tak by to vyšlo stejně jak ten rodinný dům, takže už prostě rovnou si můžu koupit rodinný dům. Jak tady tohle z toho upřímně nevypadá úplně špatně, má to poměrně hezky udržovanou zahradu, interiér je taky hezký, že by asi ani nepotřeboval moc rekonstruovat, není to upřímně úplně můj styl, asi to není zas tak hnusný na to, abych měl potřebu to rekonstruovat, takže asi bych to nějak prostě přežil. To na tom je teda blbý, je, že ta zahrada je poměrně malá. Přímě já o moc větší zahradu nepotřebuju. Mně by tady tohle to stačilo pro natáčení asi všech věcí, co bych potřeboval. Je pořád takový blbý, že pokud na té zahradě budu něco natáčet, tak bych mohl rušit sousedy, co budou taky zrovna na zahradě, protože budem doslova pár metrů od sebe, ale v Brně se těžko hledají nějaký pozemky s velkou zahradou. Takže tady s tímhle bych se asi musel spokojit. Tady je velký obývací pokoj, má to dvě patra a půdu, což půda je taky velký bonus, protože na půdě bych si mohl udělat sklad, kde bych si skladoval věci na natáčení. Ty vole, mít místo, kam můžeš dát takzvaně bordel, do bordel prostoru, to je absolutně top tier. Na mým bytě v Česku, tak ty vole, tam ten bordel už pomalu není úplně kam odkládat, takže to je vždycky velkým benefitem. Prostě barák je pro tvůrce lepší, protože si to můžeš tak nějak oddělit a má větší prostor na natáčení velkých videí. Jo, to určitě samozřejmě záleží taky, co točíš a co to je za tvůrce, ale všeobecně asi souhlasím. A nebo věci po natáčení, prostě bych tam měl obrovský sklad, což by mi extrémně pomohlo, nebo bych si tam mohl dokonce skladovat i merch. Je to velká výhoda mít půdu, zrovna pro mě, když potřebuju fakt velký sklad. No a tady v tom prvním podlaží bych nejspíš měl pak obývák s kuchyní a možná bych se tady v tomhle rožku nechal udělat i ložnici, kdyby to bylo vlastně otevřený ložnice s obývákem dohromady, abych si z celého druhého patra. Ložnice s obývákem, to mi nezní moc atraktivně. Nebo je to tady, no, takhle, je to minimálně taky hodně netypický, bych řekl. Mohl udělat studio. Ještě bych se nad tím musel fakt pořádně zamyslet.
možná bych se jeden tady z těchto pokojů v druhém podlaží nechal fakt na tu ložnic a ze zbytku bych si potom dělal studio. Takovýhle detaily už v tomhle videu řešit nebudeme. Právě jak jsme tady u těch podlaží, tak vlastně takhle potom vypadá to druhý patro, že můžete vidět, že se vyjde po schodech a vlastně teďka už jsme v druhém patru, kde bych mohl mít to studio. Mně se líbí, že bych to měl oddělený, bych prostě nahoře měl studio, tohle bych bydlel, takže odešel z vrchního patra, bych viděl, že prostě končím s prací, takže bych si to dokázal dobře oddělit, ale zároveň bych bydlel na stejném místě, jako bych pracoval, což mi přijde jako fakt velká výhoda a inspiruju se tady například od Elona Muska nebo od Mr. Beasta, protože aj oni fakt spí přímo na místech, kde pracujou, aby ušetřili spoustu času na cestě vždycky ráno a odpoledne. A tohle bych řekl, že má své výhody a nevýhody, jasně, máš to pracovní místo po ruce. Nemám zkušenost s tím, jaký je, když pracuješ na místě, který není u tebe doma, ale mám z nějakého důvodu v hlavě zafixovaný to, že když tvoje pracovní místo je jiný než doma, tak když si dáš tu práci, to je to stejně jak fitko, když si dáš tu práci s tím tam jet, tak máš tu tendenci se tam fakt věnovat tomu, co máš. Za to, když pracuješ z domu, tak je fakt tak strašně jednoduchý se nechat odreagovat nějak úplně nejvíc náhodnou věcí, začít ty vole se dívat na TikToky, začít hrát hry a teda a teda. A mám pocit, že kdybys měl nějakou úplně oddělenou kancelář někde jinde, kde musíš vynaložit to úsilí, aby ses tam dostal, tak budeš chtít ten čas tam líp využít. Ale hele, zase říkám, to je jenom nějaký dojem, co mám, nemám s tím zkušenost, takže je možný, že to tak vůbec není. Protože jestli jedete ráno půl hodiny do práce a večer půl hodiny z práce, tak je to hodina času denně, kterou můžete strávit úplně něčím jiným, když budete pracovat na stejném místě, jako žijete. Takže proto já to chci spojit, protože ušetřím hodinu času denně, což pro mě je hrozně moc času. Jo. Asi každý by byl rád, kdyby měl hodinu času navíc každý den na cokoliv, co chce. A ok, já teď, když si například čtu o tom nějaký detaily, tak oni tady v tomhle trošku lžou, protože v nás bude prodej rodinného domu. Ale problém je, že tenhle dům nebude jenom váš, ale je to rozdělený na 3 bytové jednotky, takže zase by to byl byt, což by zase byl nejspíš problém se sousedama. Takže bohužel tohle musím pásnout, jinak to vypadá fakt dobře. No zpět a dál. Další, co mi přijde celkem zajímavé, je tady tenhle projekt v Říčkách. Jsou to novostavby, vypadá to, to bude celkem hezký. Ta zahrada by taky neměla být úplně malá, bude tam parkovací místo. Velikostně je to pro mě akorát. Jediné, co se mi tady nelíbí, je to, že jsou to dvojdomky vždycky, že to budou vlastně dva domy vedle sebe. Což já nemám rád zase právě kvůli sousedům, abych je nerušil při natáčení. Mě zajímalo, proč takhle udělali, nebo jako chápu proč, jako cenově je to pro ně výhodnější, ale voli to rád dát rovnou, že jo. Ale kromě toho je to fakt dobrá nabídka, je to právě kousek za Brnem. Do Brna je to asi 20 minut, což mi přijde úplně v pohodě za 20 minut. Jako pokud někdo z vás se kouká z Prahy, tak trvá jenom hodinu přijet přes Prahu, takže myslím si, že za 20 minut v Brně, že to je úplně v pohodě. Je to i poměrně za dobrou cenu. Ale další věc, na kterou je potřeba se zamyslet, je to, že 8,5 milionů, když bych těch 8,5 milionů dal 2 miliony hotově a 6,5 milionů bych si půjčil na hypotéce a splácel 3. Jo, on to jo, takhle, takže pokud to chce kupovat skrze hypotéku a ne cash. Ok, ok. Tak to už dává hnedka větší smysl. Já jsem si myslel, že pokud už tady ty vole má někde. Má někde našetřeno 9 mega. Chystá se jít prostě za cash koupit barák. Jo, tak to je potom jiná, to je potom jiná. Já se tak nějak řídím tím, že já prostě nechci mít žádný dluhy. Jo, nechci mít žádný půjčky, žádnou hypotéku. A je mi jasný, že ne každý má v životě takový štěstí na to, aby to tak mohl mít. Nicméně já jsem si říkal, že až půjdu do vlastního, tak to bude prostě za cash a nechci to mít na hypotéku, nic takového. Prostě ta představa, že bych platil třeba 20 tisíc měsíčně dalších 20 let, mě děsí. Jo, je mi jedno, kolik bych vydělával, i kdyby to bylo prostě nějaká menší část mýho celkového příjmu, i tak mě ta představa děsí. Chtěl bych jít do toho prostě za čistě moje peníze a tady tohle neřešit. Tak budu každý měsíc splácet 35 tisíc měsíčně, což není úplně málo, když to máte splácet 30 let. S tím, že pokud byste se chtěli nějaký takový dům pronajmout, tak vás to vyjde například na 20 tisíc měsíčně. Takže bych klidně mohl 15 tisíc měsíčně ušetřit jenom na tom, nebudu splácet hypotéku, ale budu si nějaký takovýhle dům pronajímat. Další výhoda pronájmu, že bych se mohl stěhovat, jak bych zrovna potřeboval, protože přece. Což není zrovna něco, co by mě někdy nějak lákalo, protože to je u pronájmu něco, co strašně moc lidí využívá jako argument, že no je to super, je to flexibilní, kdekoliv chceš, může změnit polohu, což mě nikdy nějak jako úplně nelákalo, že každý třeba 2 roky se odstěhuješ někam jinam, akorát zase musíš kupovat nový vybavení, musíš se stěhovat, musíš platit znovu kauci, musíš znovu platit ty vole několik nájmů napřed, jo, prostě vyhodíš takhle do hajzlu za to stěhování třeba 200 tisíc, proč? Jenom abys byl na jiném místě. Super, jako chápu, že pro některý lidi to je, někomu tak vyhovuje, cool, pro mě ta představa nikdy nebyla moc lákavá. Že dostanu nějakou fakt dobrou nabídku, třeba s tím, že bych se musel přestěhovat do Prahy nebo do nějakého úplně jiného státu. A je pravda, že pokud bych chtěl třeba natáčet nějaký
Datel taky nechce dluhy, to bych se zrovna hádal, já si myslím, že kdyby Datel nechtěl dluhy, tak je zvládne do jednoho roku klidně splatit, takže no. Teda z Ameriky nebo z Asie a chtěl bych tam třeba na půl roku přestěhovat, tak tu hypotéku bych pořád musel platit. A ještě k tomu bych musel platit nájem té zemi, kam bych se přestěhoval třeba na toho půl roku. Za to, když budu v nájmu, tak to můžu kdykoliv. Podle mě si pokec, to stěhování do zahraničí představuje trochu moc růžově, protože když jsi youtuber jako pokec, který má pravděpodobně nějaký stolní počítač, equipment jako kamery a na některý videa možná i kameramana, tak to stěhování do zahraničí není prdel, jako vůbec přestěhovat ty věci, to jako, to není, to vůbec není jednoduchý, najít nějaký prostory, kde se ti bude dobře streamovat, jo, já jako teďka jsem na měsíc pryč, nebo takhle už za dva týdny se vracím do Česka, ale už jenom ten měsíc prostě, i když jsem si vzal jako takový minimalistický setup, na kterým zvládnu v klidu streamovat, tak jsem si fakt jako za tu dobu jsem se potkal s takovýma problémama na těch cestách, i co se týče streamování. Je tam dost věcí, které nevidíš do té doby, dokud to neskusíš. Asi tak bych to řekl. Jo? Takže stěhování do zahraničí asi cool, ale navíc, když se třeba, když si zrušíš nájem v Česku a odstěhuješ se do zahraničí, tak když se pak v tom Česku nemáš úplně kam vrátit. Jo, jasně, můžeš se vrátit k rodičům, ale pak zas bys musel řešit to, že až se budeš vracet do Česka, tak musíš řešit nový bydlení, jo, což, vole, nevím, no, nevím. Není to za mě úplně nějak extrémně vzrušující představa tohle řešit. Možná někdo, kdo to takhle reálně zkoušel, tak s tím bude mít jiné zkušenosti. Končit a můžu se přestěhovat a můžu se přestěhovat kam zrovna potřebuju a potom si když tak znovu něco v Brně najít. Nebo když se mi bude tak dařit, že bych chtěl větší studio, zrušit nájem v nějakém domě a pronajmout si větší dům. Přímo fakt nějakou velkou výrobní halu, jak má Fyze. Ale ten nájem se zase nevyplatí v tom, že když budu platit 10 let nájem, tak po těch 10 letech toho nic nemám. Za to, když si budu platit 10 let hypotéku do domu, který jsem si koupil, tak si splatím velkou část toho domu a ty peníze, co vlastně platím té bance, tak si z velké části a i vlastně šetřím pro sebe. Takže po 10 letech, co bych splatil. Jo, to je pravda. Akorát hypoték je to, že ty fakt té bance přeplácíš hrozně moc. Když si vezmeš třeba půjčku, když se chceš koupit barák za 6 milionů, kdybys to chtěl koupit cashem, tak zaplatíš 6 milionů za cash a neřešíš. Za tou té hypotéky tak přeplatíš klidně 10, 11, možná i 12 milionů. Jo, fakt jako přeplatíš na tom brutálně moc za tu celou dobu. Plácel takhle hypotéku na nějakým domu, ho můžu prodat a část peněz z toho prodeje dám bance, ale velkou část peněz si aj nechám, to už potom můžu nakládat jak chci. Takže to je zase velká výhoda domu, který si koupím. Další výhodou domu, který bych si koupil. Hlavně zase týče hypotéky, tak nikdy nevíš. No jasně, ty hypotéky můžou vystřelit nahoru dolů. Je to nevyspytatelný. By bylo to. A tak to je i nájem, že jo. Stačí, když máš někoho, kdo ti ten byt pronajímá, je to trochu zmrt. Druhý rok řekne, hele, teďka budeš platit nájem o 5 000 korun víc. Hnedka potom, co ti vyprší smlouva, co uděláš? Buď to můžeš platit, nebo se odstěhovat jenom mnou. Co můžu upravit, jakkoliv budu chtít, jo? Budu si chtít na zahradě kvůli videu vykopat obrovskou díru do země, není problém, můžu si vykopat obrovskou díru do země. Budu si chtít celý dům obstavit legem, jak fyz... Docela nuda reakce, jsem finančně negramotný, dostal jsem na narozeniny 4K, druhý den projebal v Tipsportu. No jistě. Jo, budu si chtít natřít ten dům na své brand barvy, na černobílo-modrý dům, budu si chtít udělat, můžu si to nabarvit, můžu prostě s tím domem dělat cokoliv, mám tam mnohem víc možností, právě u pronájmu se bojím, že bych měl potom problémy s tím člověkem, co by mi ten dům pronajímal, protože by samozřejmě nechtěl, abych mu tam třeba kopal obrovskou díru do zahrady, i když bych to potom po sobě uklidil, bylo by to tady v tomhle nepříjemné. Řekl jsem vám teďka spoustu kladů a záporů a už je spíš na vás, když i vy si budete vybírat své první bydlení, pro co se rozhodnete, co je pro vás důležitější, záleží fakt hodně na člověku, to zrovna v tu dobu chce. Já nejspíš půjdu právě do koupě kvůli tomu, že si chci v podstatě šetřit peníze, co budu platit na hypotéce, místo toho, abych platil nájem do cizí kapsy a taky kvůli té volnosti, chci si z toho domu taky udělat smart home, abych tam měl co nejméně práce s obsluhou tomu domu. Jako například automatickou sekačku na zahradu, která mi prostě poseká zahradu, automatický vysavač na dovnitř, který mi vysaje dům. Takovýhle věci 100% chci mít doma, což tohle všechno setupovat v pronajmutém domě. Ale nejsem v tom dostatečně edukovaný, ale minimálně co se týče těch vysavačů, tak ty často, nevím jestli fungujou vždycky jak mají. Nebo minimálně podle mě trvá, než je poladíš v tom, že ten vysavač tě třeba najede o koberec a teďka neví, jak to má vysát ten koberec, nebo to, ty vole, sjede ze schodu, obrátí se to a je to prdeli, takže v tom by mě zajímalo, jak moc je to na tyhle práce optimalizovaný. To stejný ta sekačka, to na té zahradě může přejet třeba nějaký větší kámen a máš rozjebanou sekačku. Je celkem nemožný, protože buď vám to ten pronajímatel nedovolí, a nebo když vám to dovolí, tak tady tohle všechno přece nebudete nastavovat jenom kvůli tomu, abyste se potom za rok přestěhovali a zase byste to někde museli nastavovat celý znovu. A další otázka, nad kterou se musíte zamyslet, jestli koupit něco starého a renovovat, anebo si koupit přímo něco nového. Nad tímhle jsem taky
hodně dlouho uvažoval, ale že mi je 18 a bude mi 19, tak si nemyslím, že bych dokázal renovaci například takovýhle domku. Když se na to najmu nějakou firmu, která by to za mě samozřejmě zrenovovala, tak je to hrozně moc starostí, musíte hlídat, jestli ta firma to dělá dobře. Navíc by to zabralo spoustu času a já upřímně na to celkem spěchám, jeliko. A taky když jdeš do nějaké novostavby, tak tam podle mě taky nemáš záruku, že v tom baráku je udělaný všechno perfektně, jak má. Tam můžou být věci, které můžou být nějak odfláklý a všimneš si toho třeba až za 5 let. To bych řekl, že takovou garanci nemáš úplně u něčeho, ale chápu. Koš, když děláte YouTube, tak musíte hodně rychle postupovat. Leda bys přímo tu novostavbu stavěl a byl u té stavby. Pat, protože fakt, pokud bych čekal třeba 2 roky, než by zrenovovali takovýhle dům, tak za ty 2 roky už bych taky mohl třeba zase větší studio, jo. Takže kvůli času a náročnosti to pro mě celkem ztrácí význam. A i s tím, že upřímně v Brně i ty starší domky nejsou o moc levnější, jo. Máte prostě za 8 milionů hrozně starý dům. Za 11 milionů můžete mít úplně nový dům. Je to o ulici vedle, je to sice o čtvrtinu dražší, ale stejně za ty opravy toho starého domu byste zaplatili tu čtvrtinu navíc, takže vás to vyjde v podstatě na stejno a jenom to nemusíte opravovat. Já fakt nechápu, proč jsou ty starý domy tak předražený, jestli lidi si to jako chcou zrenovovat podle sebe. Asi jo, jinak to nedává smysl, že i prostě ty starý domy stojí 8 milionů a novej stojí 11. Je to přibližně. No, tak tam asi bude nejvíc dělat ten pozemek u těch starších baráků. Máš hrozně moc baráků v Praze, nebo co jsou respektive někde za Prahou. Je to úplně zapadlej, vošklivej, rozjebaný barák a stojí třeba 15 milionů, to prostě nechápu. Je stejně velký, nedává to vůbec smysl. A teďka asi poslední otázka, na kterou jste možná čekali celý video, jak tohle plánuju financovat. Hypotéka se vyplatí právě v tom, že sice každý měsíc platíte, jak kdybyste byli v nájmu, ale ty peníze neplatíte nějakému cizímu člověku, ale platíte to bance a splácíte si tím část té vaší nemovitosti. Takže se to dá brát, jako kdybyste si každý měsíc šetřili peníze, což se teda vyplatí mnohem víc, než platit nájem. Samozřejmě hypotéka stojí měsíčně víc, než platit nájem, ale aspoň si ty peníze zašetříte sami sobě. Takže pokud si hypotéku můžete dovolit, tak to už. No, u té hypotéky je na hovno. A teďka mě klidně opravte, jak říkám, zase nejsem v tom extrémně edukovaný, ale kdyby ti třeba vypadl příjem na nějakou delší dobu, anebo si prostě nebyl schopný to splácet z jakýhokoliv důvodu, což jako může se stát, jo? Může tě srazit auto, skončíš na rok v nemocnici, seš podnikatel, nemáš jak vydělávat peníze. Nebo minimálně nemůžeš vydělávat tolik, kolik jsi vydělával. Banka ti ten barák, nebo respektive skrze tu hypotéku, ten barák můžou zabavit. Jde pozastavit například na rok hypotéka, fakt. A tak jsou nějaký příklady, kdy ti to banka může vzít, že jo? Když to nebudeš dlouhodobě splácet. Pojištění s hypotékou existuje? Aha, ok. Doporučuju. A určitě nedoporučuju platit celou nemovitost vlastních zdrojů. Vždycky si vezmete hypotéku i po. Ale já u té hypotéky prostě, a jak říkám, znovu opakuju, vím, že ne každý je v situaci, kdy by vůbec měl tu příležitost si nějaký cash šetřit na to, aby mohl koupit nějakou nemovitost bez hypotéky, ale tam jako, když si vezmeš 20-30 let, je strašně dlouhá doba, kde je strašně moc proměnných, co za tu dobu můžou stát, jo? Fakt za tu dobu se může stát cokoliv. Nic ti negarantuje, že budeš schopný to těch 20-30 let splácet. Může ti být 20, můžeš vydělávat fakt krásný peníze a říkat si, jo, takýhle peníze budu prostě vydělávat za těch 20-30 let. Ty nikdy nevíš, co se může stát tady v tomhle. Ale jak říkám, chápu, že většina lidí, nebo pro většinu lidí ta hypotéka je jediná možnost, ale zrovna u pokece si myslím, že kdyby pár let počkal, tak bych dost možná ani nepotřeboval. Na tu nemovitost máte peníze, i kdybyste měli tady třeba 10 milionů na účtě, nikdy se nepokupujte nemovitost hotově, ale snažte se vždycky využít hypoték. Protože vy si můžete vzít hypotéku a ty peníze, které vám zůstanou, protože jste neplatili tu nemovitost ze svého, ale pomocí hypotéky, tak můžete zainvestovat. A ty investice vám budou vynášet další peníze, no a z těch investic jste právě platit tu hypotéku. Takže kdybychom dali příklad s těma 10 milionama, tak využijete 1 milion na down payment té nemovitosti a 9 milionů někam zainvestujete. A těch zbylých 9 milionů na tu nemovitost si půjčíte od banky. Banka po vás samozřejmě bude chtít. Například, kdyby se něco stalo, tak to nezůstane na rodině, ale zaplatí to pojišťovna. Okej, to, že se to dá nějakým způsobem takhle víc pojistit, co nevěděl. Okej. Každý měsíc peníze na splácení těch 9 milionů, ale vy těch 9 milionů místo toho máte zainvestovat. A peníze, co vám ty investice každý měsíc vydělají, vytáhnete a zaplatíte z toho tu hypotéku. Samozřejmě někdy vyděláte víc z těch investic, někdy zase míň, než bude ta měsíční hypotéka, takže chcete mít nějakou rezervu, s kterou budete schopni, když tak tyhle výkyvy korigovat. No ale výhodou je, že. Co říkal teďka o investicích? A ty investice, ale snažte se vždycky využít hypotéku. Protože vy si můžete vzít hypotéku a ty peníze, které vám zůstanou, protože jste neplatili tu nemovitost ze svého, ale pomocí hypotéky, tak můžete zainvestovat. A ty investice vám budou vynášet další peníze. No a z těch investic jste právě platit tu hypotéku. Takže kdybychom dali příklad s těma 10 milionama, tak využijete 1 milion na down payment té nemovitosti a 9 milionů někam zainvestujete.
Ty vole, zrovna když jde o peníze z hypotéky, tak ta... tohle bych neriskoval. I kdybys to dal do sebestabilnější akcie, investovat s penězma, co nejsou tvoje, minimálně co se akcí nebo krypta nebo čehokoliv týče, tak za mě není úplně nejlepší nápad pro většinu lidí, protože většina lidí bych řekl, že v tom za stolik neví, co dělá. Nebo chápeš, i experti se tady v tomhle můžou utnout, jo? Takže on nemyslí ale ty peníze z hypotéky. No já jsem to pochopil tak, že si vezme třeba půjčku 10 mega, a dopředu zaplatí 1 milion, barák třeba stojí 8 a má volný milion a ten milion zainvestuje a myslí to tak, že z toho milionu se mu něco vrací z těch investic. Nebo minimálně, jak jsem to pochopil. A plných 9 milionů na tu nemovitost si půjčíte od banky. Banka po vás samozřejmě bude chtít každý měsíc peníze na splácení těch 9 milionů, ale vy těch 9 milionů si toho máte zainvestovat a peníze... Takhle to nemyslel? Aha, okej. Okay. OK. Ale i tak to říkám takhle provizorně, protože vím, že dost lidí, co buď toto dělají, nebo přemýšlejí nad tím, že si půjčejí peníze, ty peníze někam zainvestujou a mají takovou hrozně růžovou představu, že ty zainvestované peníze potom vyberou, vrátějí to, co si půjčili a budou ještě v profitu, jo? Což bych řekl, že není úplně tak jednoduchý. Peníze, co vám ty investice každý měsíc vydělají, vytáhnete a zaplatíte z toho tu hypotéku. Samozřejmě někdy vyděláte víc z těch investic, někdy zase míň, než bude ta měsíční hypotéka, takže chcete mít nějakou rezervu, s kterou budete schopni, když tak... Jo, takhle, že ty peníze, co má našetřený na dům, tak nevyužije celý, díky hypotéce s něma investuje. Jo, tak to asi dává smysl. Tyhle výkyvy korigovat. No ale výhodou je, že až jednoho dne splatíte tu hypotéku. Zase se díváš na chytré video, kterému ani nerozumíš. CPT Romane, drž hubu, doslova si 15 minut zpátky napsal, že si 4000, co si dostal na narozeniny, projebal na typ sportu, protože si v kleši vsadil na datla, ty idioté. Tak nejenom, že budete mít placený dům, který bude mít hodnotu 10 milionů, ale k tomu budete pořád mít ty peníze, co máte uložený v investici. Že proto já to hodlám udělat takhle. Za to, kdybyste koupili přímo tu nemovitost penězi, vlastně utratíte 10 milionů za tu nemovitost a tím pádem na tom tolik nevyděláte. Tohle teda aplikuju i v mém případě, kde já hodlám fakt dát 10 až maximálně... Mi došlo, proč má tady v pozadí pokec opici? 20% té ceny té nemovitosti hotově, zbytek si půjčím s hypotékou. Peníze, co budu mít navíc, zainvestuju a budou mi pomáhat splácet tu hypotéku, což se extrémně vyplatí. Tohle vám prostě doporučuji dělat, pokud si taky chcete něco takového pořídit. Asi jsem nezodpověděl úplně všechny otázky, ale nechci tohle video, aby bylo zase nějak šíleně dlouhý. Pokud se vám to bude líbit, tak já bych udělal ještě další video, kde bych dozodpověděl třeba nějaké vaše otázky, co budou dole v komentářích. Pokud něco právě teďka prodáváte. Hele, podle mě, pokud by měl vzít všechny ty peníze, co si našetřil, jít do kasína a dát to na červenou. V Brně anebo v okolí Brna, tak mi určitě napište na Instagram @ pokytcc nebo na který najdete dole v popisku, protože bych možná měl zájem o to, co to actually od vás koupit, záleží, co to bude za nabídku samozřejmě. Když chcete prodávat teď nějaký dům nebo víte, že někdo ve vašem okolí prodává dům, tak mi určitě... To jo, ale pokud si stačí napsat, mám doslova teď nemovitost za 40 milionů po ruce. Určitě napište, kámo, je dost možný, že budu mít zájem. No nic, dávejte odběr za tím čau. Dobré videjko, dobré, zajímavé. Hele, teďka to ale důležitější, přečteme si komentáře. A risk je někdy zisk? Risk je zisk, a kdo chce víc, tak nemá nic. Jak budeš řešit internet, pokud koupíš nemovitost někde za Brnem, tak to bude například starý bla bla bla. Hodně novostaveb už mají optiku, to jako, hele, když si to dopředu zjistíš, to bych řekl, že není moc velký problém. Líbí se mi, jak mluví, že pronájem je lepší, hele, vidět, že je ti sotva 18, škoda slov. Ale vždyť on neříkal, že pronájem je lepší, on jenom porovnával pozitiva, negativa pronájmu versus vlastnění nemovitosti, což bych řekl, že jako popsal docela dobře. Myslím, že někdo nedával pozor. Kup si dům v Králově Poli. Nebyť, že hypotéku si můžeš vzít od 21 let? To není pravda, ne? Hlavně, no jako takhle, kdyby si chtěl vzít hypotéku čerstvě v 18, tak asi budeš to mít těžší v tom, že po tobě budou chtít vidět nějaký tvoje příjmy a v 18 ty příjmy ještě nemusíš mít třeba Bůh ví jaký nebo mít nějakou historii těch příjmů, takže je větší šance, že ti to nedají, ale můžeš si vzít snad kdykoliv od 18. Jediný, co můžu pokecovi prodat, jsou akcie obchodňáku v mém městě, který mám ve hře Landlord. No to vtipnější je, že pokec s ním měl spolupráci, takže já si myslím, že by si to rád vzal. Já bych si půjčil třeba 50k, dal to na červenou, potom splatil dluh a mám 50k navíc, ne asi. Riče, to je tohle real money glitch? Je to super myslet na dům pro sebe, ale furt je to pasivum, které ti nic nevynese a jenom ti to bere peníze. To není úplně pravda, už v moment, co v tom baráku tvoříš nějaký content a je to součást tvé práce, tak minimálně šetříš na tom, že nemusíš si platit žádný kancelářský prostory,
Ušetříš tam dost času tím, že nikam nemusíš dojíždět a hlavně na místo, kde bydlíš, nahlížet jako investici, není za mě úplně nejlepší mindset, prostě když to bereš jako místo, kde zůstaneš do konce života, tak za mě jako nemusíš úplně vnímat jako nějakou investici. Nejlepší investovat v mladém věku a bydlet v pronájmu a později koupit nemovitost, později si koupit pro sebe nemovitost, jo, tak s tím souhlasím. Budu jedině rád za více takových videí, tohle bylo velmi zajímavé podívání, takže děkujeme Pokecovi.